Dobrý večer. Já původně chtěl mluvit o tom, že žijeme v nejvyspělejší společnosti v dějinách lidstva. Pak jsem ale vystoupil tady na stanici metra náměstí Jiřího z Poděbrad a chtěl jsem se jít vyčůrat. Normálně se mi chtělo na záchod. A víte, co jsem zjistil? Že je hrozný problém se jít někde vyčůrat, když jste v Praze. Že regulérně prostě to je pro vás problém. Nakonec jsem snad našel nějaký strom, vyčůral jsem se k tomu stromu, bál jsem se, aby někdo nepřišel. A víte, co pak nastalo? Já si ještě přišel provinile, že si pak nemám kde umýt ruce, protože po čurání se musí mýt ruce. A tak mi přijde, že možná budujeme nejvyspělejší společnost v dějinách lidstva, ale nebudujeme tak docela nejšťastnější společnost v dějinách lidstva. A to je taková věc, která mi rezonuje v hlavě už od dětství. Mě to vždycky bylo divný. Jsem si říkal, tak když se máme tak dobře, proč nejsme šťastnější? Já od malička poslouchám ty příběhy ohromného neštěstí lidí. Když se zeptáte člověka, jak se máš, tak vám nejspíš řekne, no jo, ale jde to. Možná, že to zítra bude lepší. Plánujeme pořád tu budoucnost. Zároveň jsme nejmotivovanější společnost v dějinách lidstva. Tím jsem si dost jistý. Dneska tu sešlo 200 lidí, abychom se společně motivovali a zjistili, co možná jednou můžeme udělat. Nejspíš to stejně nakonec neuděláme, protože se najde milion důvodů, proč to prostě nejde. Mě to motivování vždycky hrozně frustrovalo, protože já jsem se dozvěděl o spoustě věcí, které jsem chtěl udělat, a zjistil jsem, že to prostě nejde udělat všechno. A tak jsem vás dnes nepřišel motivovat, přišel jsem vás informovat. A přišel jsem vás informovat o věci, která je tak triviální, jednoduchá, snadná, levná a dostupná, že vás k ní nikdo ani nemusí motivovat, nemusíte ji plánovat, prostě ji stačí udělat. A ono tu věc spousta lidí dělá. Jenom o tom moc nemluví. A já jsem se rozhodl, že o tom budu mluvit, aby teda lidi věděli. Budu mluvit o pěších poutích. Víte, je to tradice, která v Evropě existuje už 1000 let. Víc než 1000 let se stovky tisíc lidí ročně zbalí a vyrazí stovky a tisíce kilometrů pěšky. Putují dlouhé týdny krajinou, aby... No já když se o tom poprvé dozvěděl, tak jsem vůbec nevěděl, proč to dělají. Pro boha, teď se tam kamkoliv se můžu dostat za půl dne letadlem, maximálně, po celém světě. Proč tam chodit pěšky? No a vrtalo mi to hlavou tak dlouho, až jsem se rozhodl, že to prostě zkusím. A tak jsem po maturitě, týden po maturitě jsem si zbalil svůj život do 12 kilogramů a vyrazil jsem na nejslavnější pěší pouť, na pouť do Santiago de Compostela. Najednou se ten můj život zcvrkl jen do toho, co jsem měl v batohu. Každé ráno jsem vstával brzy, už před 6 sledoval východ slunce a každý den, celý měsíc v kuse jsem trávil tím, že jsem prostě šel a koukal kolem sebe. A nešel jsem sám. Do Santiago de Compostela každý rok vyrazí 200 tisíc lidí. Celý den jsme společně procházeli tou půvabnou, přenádhernou krajinou Španělska, abychom večer si mohli společně sednout u vína, vyprávět si své příběhy. A já si všiml zajímavé věci, že ti lidé na té pouti najednou o svých životních příbězích, které jsou často absolutně tragické, mluví s takovou nebývalou lehkostí. Říkal jsem si, ty, to je zvláštní. Jako kdyby ta pouť pomohla člověku se vyrovnat se vším zlým, co se mu v životě stalo, a jako by mu pomohla najednou neplánovat ty věci do budoucna, ale být spokojení s tím, že teď konečně po tom celém unaveném dni sedím na té ubytovně, piju víno a prostě jsem šťastný. A tak jsem se probouzel ráno co ráno. Zjistil jsem, že svět může fungovat úplně jinak, než jsem si myslel, že třeba může existovat člověk, který poutníkům dává kávu a čaj zdarma. Jen tak. A když jsem po měsíci cesty došel až k oceánu, po 900 kilometrech, tak jsem si řekl, hele, ty pěší poutě. Ještě nevíš proč, ale měl by si v tom pokračovat. Ono ti to má co dát. A tak jsem pokračoval. Rok na to jsem se svým kamarádem Michalou vyrazil s Michalou Michalem. Promiň, Michale. Stane. Jsem vyrazil pěšky do Říma. Z Českých Budějovic. Bylo to náročnější, ubytovny tam nebyly, tak jsem spal na silnici. A ono to taky nějak šlo. Dělali se mi puchýře. Ale vždycky, když jsem se začal litovat, tak se objevili nějací lidé, kterým, když jsem vyprávěl svůj příběh, tak říkali, bože můj, to je super, to bych chtěl zažít taky. A tak jsem pochopil, že si plním sen mnoha lidí. A tak jsem po 40 dnech
došel pěšky až do Říma. A říkal jsem, ty bláho, v tomhle bizně pokračovat. Ještě nevíš co, ale má ti to něco dát. A tak jsem v loni, bylo mi 23 let, tak jsem si zbalil věci a vyrazil jsem do Turecka. Rozhodl jsem se totiž, že půjdu pěšky přes celé Turecko a přes celý Izrael až do Jeruzaléma. Já o té zemi nevěděl vůbec nic. Věděl jsem jenom, že tam jsou lidi trochu přičmoudlí a věděl jsem, že tam mají úplně jinou víru, že to jsou muslimové. Bože můj, kolik lidí mě před tím varovalo. Ale já jsem tak nějak vnitřně tušil, že bych si tohle měl zažít. A tak jsem vyrazil projít pěšky Turecko a víte, co se stalo? Zjistil jsem, že tam nejsou žádný pěší stezky, že musím chodit po silnicích. Ale na těch silnicích jsem potkával lidi. Tohle je rodina, která mě pozvala k sobě domů. A když jsme se loučili, tak za mnou přišel ten syn, kterého vidíte na obrázku. Říkal, Ladislave, tebe čeká dlouhá cesta. Na tu cestu určitě budeš potřebovat peníze. Já nějaký peníze mám našetřený, tak já ti ty peníze dám. A já to vůbec nechápal. Já jsem říkal, počkej, když se nemůžeš zbavovat svých peněz. To přece je štěstí tam u nás v Evropě, ty peníze. To mi nemůžeš jen tak dát, teď už se nikdy neuvidíme. A pochopil jsem, že možná v tom Turecku ty věci budou fungovat jinak. Tohle je pán, který žije ve vesnici, kde nikdo jiný, kromě něj, nemluví žádným cizím jazykem. A tak když jsem do té vesnice přišel a oni zjistili, že potřebuji tlumočit, tak mu zavolali a on přijel 15 kilometrů ze své práce, jenom aby mi mohl překládat. Tohle je pán, ke kterému jsem přišel do kavárny a když si všiml, že jsem si sundal své velké těžké boty, sundal jsem si ponožky a začal si podlepovat puchýře, tak mi beze slova začal nosit studenou vodu a polévat mi ty nohy vodou. A teď mluvíme pořád o tom nenáviděném muslimském Turecku, o té divné zemi, kde jsou lidi tak trochu divně přičmoudlí. Tohle je velitel, který sloužil na armádní základně a když viděl, že chci spát venku, tak trval na tom, že budu spát na té základně. A věděl, že tím riskuje své místo v armádě, protože kdyby mě odhalili, že tam spím, tak ho vyhodí. Jak vidíte, ty lidi asi nebylo by tak těžký mě tam odhalit mezi ostatníma. Ale přesto to udělal. Tohle je námořník, kterého jsem potkal. Je to pán, který mluvil 5 světovými jazyky a kterého jsem se zeptal, kde mu přišlo, že jsou lidi nejlepší. Se na ně tak podíval a řekl, víš, já jsem na světě vždycky potkal jenom 2 druhy lidí. Dobrý lidi a špatní lidi. A tak je to všude. A mě to, co mi tehdy řekl ten námořník, tak mi rezonuje v hlavě dodnes. A pochopil jsem na té pouti tureckém, tenhle ten pán žije v absolutně odlehlé vesnici, jo? Prakticky nikdo tam není, já myslím, že to je nějaký zemědělec, ale celý večer mi přišel podezřele chytrý. Tak jsem se ho ptal, prosím vás, vy jste tady teda zemědělec, že takhle víte o té fyzice? On říkal, ne, já jsem profesor jaderné fyziky. A tak mě ta cesta naučila, že opravdu lidé všude na světě jsou možná o trochu lepší, než se mi všichni snažili namluvit. Že to jsou lidé, kteří se ke mně budou chovat tak, jak se chovám já k ním. Že když k ním přijdu skromně, s pokorou, požádám je o pomoc, tak oni mi moc rádi poskytnou. Tohle je třeba Mustafa. Mustafa má takový zvláštní koníček. On žije na jedné z mála tureckých pěších tras a každý večer sedí před svým domem a čeká, zda náhodou někdo nepůjde kolem. A když někdo jde kolem, tak mu Mustafa řekne, dneska spíš u mě. Mustafa prostě rád hostí lidi. Za posledních 10 let, co tohle Mustafa dělá, u něj spalo už asi 200 lidí. Celou předsíň má polepenou nástěnkami, kde jsou vyfocené všechny věci, které s nimi zažil. Tohle je pán, ke kterému jsem přišel, zazvonil jsem na jeho dveře, protože byla půlnoc a já neměl kde spát a pršelo. A on mi řekl, dobře, když potřebuješ, můžeš u mě spát, ale počítej s tím, že ještě budeme mít nějakou sešlost. Já jsem se ptal, proč budete mít sešlost takhle pozdě? On říkal, no víš, dnes mi umřel strýc a u mě je pohřební hostina. A přesto, že prožíval takový velice intimní moment svého života, přesto mě u sebe nechal přespat, protože to prostě bylo třeba. Myslím si, že to možná bude jenom tím Tureckem, že ty Turci jsou asi docela fajn lidi, ale když jsem přeletěl do toho Izraele, zjistil jsem, že v Izraeli to je úplně stejný. Rodiny mě zvali na jídlo. A pozor, víte, o jaké hovoříme době?
Hovoříme o době, kdy na dveře Turecka už klepal Islámský stát a kdy v Izraeli byl nejvyhrocenější konflikt mezi Izraelci a Palestinci za posledních 20 let. A já jsem tam procházel a ten svět furt byl hrozně hezký. Tady jsem na palestinské svatbě, jediný bílej člověk mezi 300 lidmi. Oni si teda mysleli, že jsem objednaná atrakce, ale tohle je rodina, ke které jsem se dostal úplně náhodou. Já jsem spal u jejich sousedů. A když jsem se vracel z té svatby, tak jsem si spletl vchod a omylem jsem zazvonil na ně. A hrozný omyl, jak se jim to vysvětlil. Já se říkal, nezlobte se, já spím u vašich sousedů, to je omyl. A oni trvali na tom, že přespím u nich, protože si mysleli, že mi jejich sousedé nedali takovou míru pohostinnosti, jak bych potřeboval. A tak jsem šel o dům dál a teď se jenom stydím to říct. No a najednou jsem stanul pod zdinářku v Jeruzalémě po 1400 kilometrech a 40 dnech pěší cesty. A přemýšlel jsem o tom, jak s tím naložit dál. Za poslední 4 roky jsem pěšky po světě nachodil 4000 kilometrů. To vůbec není tolik. I v České republice žijí lidé, kteří pěšky nachodili 10 000 kilometrů, protože když jednou s těmi pěšími poutěmi začnete, tak už nemůžete skončit. Ono to je totiž skvělý. Ale já tak nějak tušil, že tím mým úkolem možná nebude jenom užít si ty poutě a zjistit, že ten svět je trošku jinak, než nám říkají v těch médiích, že je hezčí, ale že mým úkolem možná bude to šířit mezi lidi. Protože ti skuteční cestovatelé, skuteční poutníci, jsou teď někde pryč, můj kamarád Petr Hirš, třeba za polárním kruhem, teď tam ťapká pěšky, ale mě ohromně baví mluvit k těm lidem. A proto jsem začal dělat to, že posledních půl roku objíždím republiku a říkám lidem o tom, že něco jako pěší poutě tady je. Protože mě ty pěší poutě, troufám si říct, trochu změnily život a věřím, že si každý tak nějak zaslouží o tom, že něco jako pěší pouť tady je, vědět. Já jim neříkám, ať taky vyrazí. Ježišmarja, to byste koukali, jak by vás bolely nohy, kdybyste taky šli. Já jim neříkám, že to je věc, kterou musí podniknout každý. Já si jenom myslím, že je škoda, že jsme na tuhle tradici zapomněli. A tak jsem věnoval posledních půl roku svého života tomu, že jsem objížděl i ta nejmenší města České republiky. Na mých projekcích se dohromady prostřídalo už 15 000 lidí. Před časem jsem o tom napsal knihu. No a co tam těm lidem říkám? Říkám jim, že když vyrazíte na pouť, tak prožijete neskutečnou svobodu. Protože najednou ze dne na den zmizí všechny vaše problémy, jako kdyby nikdy nebyly. To je úplně jiný svět, ve kterém žijete teď a ve kterém jste žili předtím. Protože váš svět je najednou 12 kilo věcí, co máte na zádech a ta krajina, která vás obklopuje. A myslím si, že vyrazit někam pěšky a vyrazit daleko je jediná cesta, jak ze dne na den absolutně změnit svůj život a dostat příležitost si to znovu nastavit úplně jinak. Mluvím o těch lidech, které jsem potkal. Říkám jim, nevěřte tomu, co píšou v těch nešťastných médiích, když to píšou jenom, abyste to četli. A chceš ty sám číst něco o matematické olympiádě? No nechceš, že jo? Taky si chceš přečíst o tom, co se stalo v Paříži. Ale svět není jenom to, co se stalo v Paříži. Svět je i všechno ostatní. A ten svět, tak jak jsem ho na těch cestách poznal, jsou především ti vítající a laskaví lidé, kteří jsou úplně stejný jako já. To, že se lišíme pár drobnostmi, jako je víra, nebo to, kde jsme se narodili, nebo to, že nemluvíme stejným jazykem, je úplná banalita oproti tomu principu, že jsme lidé. Že jsme lidé, kteří spolu chtějí trávit čas, protože to je lidská přirozenost. Také těm lidem říkám, ať se nestydí si říct o laskavost, protože mám pocit, jako kdybychom v poslední době si zapomněli navzájem projevovat laskavosti. Přitom ta laskavost není rovnice, že byste někomu něco dali a pak už to neměli. Ta laskavost je věc, která obohatí obě strany té výměny. Vy máte radost, že vám někdo něco dal, že vám pomohl, ale ten člověk má radost, že vám mohl pomoci. První věc, kterou jsem udělal, když jsem se vrátil z Turecka, bylo, že jsem si zrušil internet na mobilu. Abych nebyl odkázaný jenom na ten pohled do toho svého smartphonu, ale abych byl trošku odkázaný na ty lidi kolem sebe, abych se musel zeptat, kudy se sem dostanu na Švehlovu kolej. Abych se musel zeptat, kdy mi pojede ten autobus. Zjistil jsem taky to, že ta samota vůbec nemusí znamenat osamění. Já jsem se samoty celý život bál. A pak jsem si uvědomil, že jsem sám vlastně strávil nejdýl 3 dny
Samota je super, když se chcete jít teda vyčůrat tady na náměstí, ale jako kdybych vždycky se bál toho, být sám, a najednou jsem byl sám 40 dní, a zjistil jsem, že to vůbec není špatný. Že třeba spoustu věcí úplně přestanu dělat. Jako kdybych mnoho věcí dělal jenom kvůli těm lidem kolem sebe. Se třeba přestal vztekat. Jsem hrozně vzteklý člověk. Já to zkoušel, jsem kopal do věcí, když jsem se ztratil, nadával jsem. No ale on nikdy nikdo nepřišel, aby mě politoval. Já jsem pochopil, že asi tím škodím jenom sám sobě. Mluvím o tom, jak mě Turci naučili mít radost. Turci to vám je národ, který má chorobně radost. Oni tu radost mají furt, oni nic nemají. Co znamená, že se nemají o co strachovat. Oni se nebojí, že jim někdo ukradne mobil, protože nikdy žádný neměli. Oni se nebojí Kalouskovo důchodové reformy, protože nikdy žádný důchod nejspíš mít nebudou. A tak jim nezbývá, než se radovat. Mluvím o tom, jak jsem zjistil, že jde žít i skromně. Třeba tady, to je jedno z nejkrásnějších ubytování, které jsem měl, to jsou odpadní trubky na cestě do Říma. Já tehdy měl hroznou radost, že jsem si to zařídil jako 3+1. A ještě jsem měl spoustu místa pro hosty, kdyby někdo přišel. Mluvím o tom, že lidské tělo je na tohle připravené. Že když vyrazíte takhle daleko pěšky, tak zjistíte, že kdesi ve vás to je. Proto je tady lidská přirozenost chodit pěšky. Před 10 000 lety lidé ušli pěšky každý den asi 30 kilometrů. A umírali v 35 letech. I když máte celý svůj život jen v těch 14 kilogramech, co máte na zádech, tak zjistíte, že vám věci spíš přebývají, než chybí. A že je fajn si to vyzkoušet, ten život bez těch věcí, protože navždycky už potom, když si budete kupovat něco nového, tak budete zvažovat, zda to fakt potřebujete, anebo zda vám to bude přinášet spíš nějakou starost o ty věci. Mluvím o tom, jak je pěkné se nesoustředit jenom na tu budoucnost, protože na té pouti budoucnost neexistuje. Vy za měsíc půjdete pěšky do Jeruzaléma, na to radši ani nemyslet. Před týdnem to jste šli pěšky do Jeruzaléma, to není zas tak zajímavý. A tak jenom koukáte kolem sebe a najednou poprvé v životě intenzivně vnímáte tu přítomnost. Ne záměrně, ale proto, abyste se neukousali nudou. Ale vy se najednou naučíte, že ten svět v každém okamžiku je hrozně zajímavý. Má vám toho hrozně moc co dát. A to se nenaučíte v okamžiku, kdy budete žít jenom tím odkládaným štěstím v přítomnosti. Jo, když se budete těšit na ten mejdan, který bude potom, až tady Zibura konečně odleze ze stage. Když se nebudete těšit na to, až pojedete v létě na dovolenou. Ale když se budete těšit z toho, co je kolem vás v tu chvíli. A taky jsem zjistil, a to je pro mě nejdůležitější, že ten svět je prostě hezčí, než se nám všichni snaží namluvit. A mým snem je jednoduchá věc. Mým snem je, že lidé začnou chodit na pěší poutě. Je to naivní, jo? Drtivá většina lidí to stejně neudělá. Ale v zemích, kde už se o tom ví, tak se to děje. Francie. Ve Francii dostanete kredity na vysoké škole, když podniknete pouť. V Německu se to dělá. Ve Spojených státech se to dělá. A já nechci nikoho nutit, aby tam chodil. Já jenom chci, aby o tom lidi věděli, protože já jsem tam prožil tak krásné okamžiky, že věřím, že když to bude příběh někoho jiného, tak se tam bude mít úplně stejně dobře. Já vám moc děkuju za to, že jsem tady dnes mohl mluvit o své vášni, protože si myslím, že v době, kdy každý tak ochotně mluví o své nenávisti, je to víc než potřeba. Přeju vám šťastnou cestu, ať už se vydáte kamkoliv. Děkuju za pozornost.